Po přihlášení do Office 365 máš k dispozici Word, Excel, PowerPoint a OneNote ve verzi online. Tedy zdarma, nemusíš nic instalovat, stačí ti připojení k internetu a můžeš tvořit. Stačí zvolit aplikaci, ve které potřebuješ vytvořit dokument, otevře se ti nabídka se šablonami, případně v levé části naposledy otevřené dokumenty. Zvol si šablonu, kterou potřebuješ, klepni na ní a dostaneš se přímo do dokumentu. V případě prázdného dokumentu to vypadá úplně stejně, jako když bys to otvíral přímo ve OneDriveu. Přes nový, což bude předmětem jednoho z dalšího návodu. Klepnutím na název dokumentu ho můžeš přejmenovat. Klepnutím kamkoliv nebo klasou Enter ho potvrdíš. Online aplikace Microsoft, ať už Wordu, Excel, PowerPointu, OneNoteu online, mají k dispozici spoustu různých nabídek, spoustu různých možností. Nedosahuje to ovšem 100% všech funkcí jako instalovaný balík MS Office. Každopádně ti budou všechny bohatě ve škole stačit. Klepnutím na svoje jméno dokument uzavřeš. O ukládání se nestaráš, všechno se automaticky ukládá, takže žádné tlačítko uložit. Dokument se vždy uloží do složky, ve které si byl, než si otevřel jednu z online aplikací. Takže byl-li si v dokumentech, soubor se uloží do dokumentu. Stejným způsobem můžeš vytvořit nový dokument Excelu, PowerPointu či OneNoteu. Je to čistě jen na tobě.